Takže ahoj, zdravím všechny a vítám vás u nové etapy a nového začátku nás jako Psychology by Us. Stylem podcastu je nejlepší předávat vám informace, diskuze a všecko, co by měl vlastně svět očima nás dětí vidět a co by mělo zmizet z pouhého podvědomí. Pokud jste sledovali náš Instagram, pokud ne, určitě dejte follow psychology.by.us, tak určitě víte, že tohle byl dlouhodobě připravený projekt. Doufáme, že vás to více chytne touto cestou než pouhýma obrázkama na Instagramu. A nezapomeňte, že váš hlas pro nás znamená nejvíc, proto nám pište, co byste chtěli slyšet a buďte členy této cesty. Jsem tu s celým týmem PBU, ahoj Domy. Ahoj. Alice. Ahoj. A Chrysam. Čabas. Který bude dnes středem pozornosti, protože budeme probírat téma většinou nesprávně pochopené a přirozené, a to je ADHD. Nechci tohle intro jakkoliv protahovat a šel bych rovnou vlastně na to. Takže Christiane, jak vlastně probíhala tvoje diagnostika a jak to celé začalo? No, takže prostě už ve 4. třídě nebo v 5., když jsem ve škole s tím začal mít problémy, tak jsme chodili do různých poraden, chodil jsem do diády a z toho pak prostě se zjistilo, že mám to ADHD. No, snažili se mi nejdřív jako pomoct bez toho nijak, ale pak to jinak nešlo, takže mi dali prášky. Takže kdybys měl vlastně vymezit to časové období, jak dlouho vlastně to probíhalo, než to diagnostikovali a jak dlouho ho máš, tak by si řekl kolik. No takhle, já si myslím, že už to mám jako prostě od samého začátku mého života, akorát se na to přišlo až potom, když to začalo, že jo, někomu vadit a líst pod kůži. Tak teď vlastně, když se na tak zamyslíme, protože jsem tam sám vlastně na začátku říkal tu jednu věc, a to je, že všichni si to téma vlastně špatně přirazují. Tak já na chvilku přeskočím od tebe. Mě by třeba zajímalo, jak přímo ty, třeba Alice, by si popsala to samotný ADHD a kam by se ho jako přiřadila. No jako já znám třeba i ADD, ale to je vlastně bez té hyperaktivity a jelikož Christian je můj brácha, tak jsem si všimla, že pořád musí něco dělat a pořád se nějak zabývat, jako třeba teď. A vlastně třeba něco klidně i rukama jenom, ale všimli jsme si, že taky mu pomáhají nějaký antistresový, jako co může mačkat, třeba míčky a tak. Takže. Tak nejvíc vlastně na celém tom podcastu štve, že to musí být trošku family friendly, tím pádem nemůžu říct to, že si musí mačkat nějaký slovo, protože v tomhle se budeme muset hodně držet. Ten podcast taky nemá být to, že budeme jenom light, ale třeba bychom se tady bavili jako normálně a aby vy jste měli prostě pocit, jako, že bychom byli v vaší místnosti a tam bychom se bavili. Takže ty vlastně si to popsala správně, ADDčko je bez té hyperaktivity. Takže já kdybych měl říct vlastně sám za sebe, tak já znám jenom Christiana a tím svým způsobem ho znám fakt jenom od toho vidění, že spal jsem vlastně u tebe jednou a nikdy vyloženě to nebylo, že bychom spolu trávili brutální jako množství času. Tím pádem jsem si jenom fakt všiml toho, že tam ta hyperaktivita je, ale někdy, když se fakt podívám, tak i takový to soustředění, že potřebuje dělat něco vedle a u toho mluvit, tak to je taky jedna věc, který jsem si všiml. A je to vlastně tohle téma, o kterém ví asi sám nejvíc on, a proto by mě vlastně ještě zajímalo, jak postupovaly změny u tebe. Jak vlastně o to, co jsi byl starší a starší, jestli to lepšilo, nebo jestli mě chápeš. No tak určitě se to jako s věkem zlepšuje. Když jsem byl mladší, tak jsem prostě byl úplně šílený, nešlo to nějak korigovat, nikdo na mě neměl slovo, prostě mi každý byl úplně jedno. Ale teďka, jak už jsem starší, tak prostě se to lepší, ale furt tam jsou nějaký ty věci, třeba teďka si dělám nějaký blbosti s rukama, to je jedno. No, prostě je to lepší, ale furt to tam je, no. Takže ADHD je vlastně porucha vyloženě v mozku, že? No. Že to máš, já vím, že jsem se na to nějak koukal, že tam máš nějak prohozený transmitery. Já nevím, no, znáš jakoby... Já o tom nevím, já jsem si to nehledal. Ty s tím prostě žiješ, spokojně. Já žiju. Jak jsi zmínil ty léky, tak já bych se chtěla hlavně zeptat, protože jako my jsme si o tom moc jako sourozenecky nepovídali, tak bych se chtěla zeptat, jestli ty léky jako vůbec zabrali, co ti předepsali, protože vím, že ti i zvýšili dávku
a potom ti je úplně, jako, že si je nemusel brát potom už. No, takže ty léky mi prostě nasadili a vlastně snažili se mi dát něco, aby mě to sklidnilo, jenže ty léky byly prostě špatný a nejdřív ze začátku mi ani nepomáhaly nic, takže mi zvýšili dávky, měl jsem teda 2 léky, které nebudu jmenovat, protože si nepamatuju. A zvýšili mi dávku, jenže pak místo, aby mě to uklidňovalo a zlepšovalo moji pozornost, tak mě to prostě jenom uspávalo. Takže a pak jsme vlastně i zjistili, že když chci, tak dokážu být klidný i sám, takže jsme úplně vyřadili ty léky a odebrali mi je. A když vlastně si teda vysadil ty léky, tak cítil jsi nějakou změnu po tom, co si je vysadil, jakože to třeba bylo horší, protože dost léků má v úvozovkách takový ty abstinenční jako příznaky potom, tak jestli to tvoje tělo nějak potom rozházelo, nebo to byl hladký průběh? Právě, že naopak, právě, že to bylo jako dobrý, že už jsem prostě nebyl furt unavený, jako neměl jsem chuť spát pořád a byl jsem úplně v pohodě jako normální člověk a když jsem chtěl, tak jsem dokázal být klidný, když jsem chtěl. A sám za sebe, kdyby si vlastně jako měl říct, jak na tebe působí celkový to ADHD a jak s tím žiješ, jestli jsi s tím jako naučil žít? No tak jako samozřejmě, že jo, žiju s tím dlouho, naučil jsem se to nějak korigovat a prostě jo, přináší mi to nějaký problémy, když třeba žiju ve škole, učitelkám vadí, jaký jsem, některým lidem vadí, jaký jsem a prostě mě nedokážou pochopit, ale to už je problém pak těch lidí, protože se neumí přizpůsobit, takže to já moc neřeším. Tak tohle je strašně jako taková ta společenská nevýhoda tomu, že ne všichni dokážou pochopit tu určitou oblast tohodla. A to je přesně ten důvod, proč my se tady o tom bavíme, aby jsme to rozšířili mezi vás. A naše cílová skupina nejsou vlastně jenom ty děti nebo dospívající, ale vlastně i dospělí, anebo i starší lidi, aby jsme jim dali takovou tu osvětu o tom světě, o tom zrychleném světě a o tom světě, ve kterém žijeme. S tím problémům ve škole, tak kromě toho, že to společnost nechápala, byly i větší problémy. No tak to, prostě měl jsem v 6. třídě, tak jsem měl prostě ty problémy větší, protože nastoupila nová učitelka a nějak jsme si nesedli a ona mi furt chtěla dělat problémy, tak já jsem se choval tak, jak jsem se choval a tím, jak jsem chodil na ty konzultace do diády, tak jsme domluvili pobyt a strávil jsem tam teda 2 měsíce. No a kdyby si vlastně sám za sebe, za prvý, jestli ti to jakkoliv pomohlo, nebo to akorát ještě zhoršilo? No tak já si myslím, že mi to určitě pomohlo, ale ty metody, co tam používají, taky nejsou úplně jako nějak jiný, že jo, od toho školního systému, takže, ale určitě to pomohlo, no. Takže dá se říct, že jsi byl jakoby zavřenej v budově někdy na vycházkách a jinak to bylo to samé vlastně jako ve škole? No, tak že jo, určitě jiný lidi a tady to určitě, jako stejný to nebylo, ale některé ty metody, jako třeba jak jsme se chovali a tady to jako vyhodnocování bylo podobné jako třeba známkování, prostě, že je to irelevantní a prostě tak. A kdybychom se měli zaměřit jako na ty samotní lidi, co tam byli, tak bavil se tam s někým, nebo to spíš byly takový jiný než ty? No takhle, tak ono tam je, oni mají maximální kapacitu 8 lidí, takže tam moc lidí není a všichni jsme si většinou sedli, když přicházeli noví lidi, odcházeli starí, tak prostě jsme furt měli nějaký nový lidi mezi sebou a jako sedli jsme si, i když měli třeba jiný problémy než já, bylo to v pohodě. No a kdyby si vlastně ještě měl říct ty pracovníci, kteří tam byli vychovatelé a ostatní vlastně tady ten obor, tak chovali se jako tak, jak by měli, protože vím, že ve spoustě takovýchto ústavech tak jsou strašně nevzdělaný často a jsou z toho i problémy, že ten stav akorát zhorší. Tak měl jsi zrovna štěstí na dobrý vychovatele? No jako určitě to nebyli podle mě lidi, co měli nějaký ultra vzdělání k tomu, aby mohli dělat to, co tam dělají, ale jako rozuměli těm dětem, snažili se pomoct. Určitě bych neřekl, že to nějak zhoršili, určitě jako pomohli většině těm lidem a byli v pohodě. Měli jsme tam denní vychovatelé, že jo, noční vychovatelé, paní učitelka tam byla taky jako super.
Tak. A kdyby se měl říct, jak probíhal vlastně takový každý jediný den, ten normální den vlastně v té diádě, tak jak bys to popsal? No, takže prostě, že jo, vstávali jsme ráno, kdy jsme zjistili, koho máme jako vychovatele na ten den. Vstávali jsme někdy v 7, měli jsme hodinu na to se jako najíst a připravit se. V 8 jsme odcházeli do školy, která byla o patro výš. A tam jsme se pak učili někdy do 12 nebo něco takového. Pak jsme šli dolů na oběd, který už jsme měli teda s tím vychovatelem denním. Ty denní vychovatelé se měnili teda jako každý jeden den, byly 3. A prostě jsme měli ten oběd potom, pak jsme šli někam ven, někdy jsme chodili jen tak se projít na vycházky, někdy na benďák jako na hřiště, někdy prostě někam jako za účelem nějakým a tak. No a já vím, že vlastně ten jeden vychovatel noční byl z naší školy, že vlastně taky dělá učitelé v naší škole, tak jestli to jako něco změnilo na tom, jak se třeba kdo by choval nebo tak. Jo, určitě. Noční vychovatelé tam byli teda 2, který jsme měli od 8 večer do 8 ráno. A ten jeden byl právě pan učitel Mironidis, kterýho máme teďka s Míšou na výtvarku. A je to tak, Míšo, no. Tam fakt byl? Jo, byl tam, no, jako noční vychovatel a ten byl fakt v pohodě, jako třeba když jsme měli čistý prádlo, tak jako jsme žehlili a to jsou nějaký věci a takhle, ale jako pomohl, byl jako on fakt v těchto věcech, jako on má velký jako rozhled ve všem a v tady tom fakt jako pomohl, že uměl být jako i drsnej, ale byl v pohodě. Tak to rozhodně jako shoutout panu učitelovi. Jo. No a když už vlastně jsme se bavili o tom, jak si říkal, že se tam jiným stylem vyhodnocovalo chování, tak jaký byl ten systém toho vyhodnocování? No vlastně byly barvy, které rozdávaly ty denní a noční vychovatele a vždycky, když třeba už přišel noční vychovatel, tak s tím denním jsme měli takový posezení a vlastně jsme si jako shrnuli, jak se ten člověk choval a podle toho dostal barvu, kdy bílá byla neutrál, zelená byla prostě, že jsme se chovali dobře a žlutá byla, že jsme fakt jako výborně. A byly různý bonusy za to, ale pak tam byly i červená a černá, kdy červenou jste třeba nemohli jeden den sladkosti si brát, protože tam měl každý v té vychovatelně, měl každý svůj kaslík se sladkostmi, co si přinesl, třeba z vycházek nebo už ze začátku jako. A když jste měli zelenou, tak jste mohli 1 sladkost a se žlutou jste mohli 3 sladkosti denně, ale nikdo to moc neřešil, když jste si vzali třeba víc. No a s tou černou, tak to bylo fakt nejhorší a tam jste nemohli 3 dny sladkosti, ale nejde jenom o to, ale jde i o to, prostě o tu vizitku, kdy pak prostě všichni ty vychovatelé to viděli a prostě chovali se k nám trošku hůř, jo, za to. A to se mi stalo, že jsem v posledním týdnu, co jsem tam byl, tak jsem dostal černou a právě jsme měli konzultace, jestli by se to nemělo prodloužit, ale nakonec to zůstalo tak a šel jsem pryč už v ten týden. Vím, že tohle je trošku jiná otázka, než kterou si čekal a neměli jsme ji ani pořádně domluvenou, ale mě by zajímalo, i kuchyně, jak tam vařili třeba, jestli tam bylo jako dobrý jídlo. Tak tam se nevařilo, jako zásadně, a tam nám dováželi jídlo z důchoďáku, ale většinou bylo fakt jako dobrý a když mi to jídlo nechutnalo, tak to nebylo tím, že by nebylo dobře uvařený nebo tak, ale že prostě mě nechutnalo jako třeba koprovka nebo takhle. No já už jsem se lekla, že jste tam měli hladomor. Ne, tak Jak jsi to řekl až tak jako pozdě, víš, tak... No to je strašně zajímavý koukat se na to i z téhle strany, než že vlastně vidíš do toho interiéru, do toho vnitřku celých těch ústavů. A pak jsem se chtěl vlastně ještě zeptat, našel jsi tam třeba nějakého kamaráda, se kterým se bavíš doteď, nebo se kterým jsi fakt navázal jako hlubší vztah? No jako určitě jsem měl nějaký kamarády, se kterými jsme se bavili víc, se kterými míň. Nedávno jsem právě potkal jednoho, co tam byl se mnou, ale s nikým se nebavím teďka jako tam z diády. Takže vlastně, když se chceš do té diády v uvozovkách dostat,
tak jde o to, že se rozhodneš sám za sebe, nebo to vyjde na nějaké doporučení třeba školy nebo lékaře nebo tak? Tak doporučení může dát škola, že se chováme blbě nebo takhle, nebo i ty konzultanti, co tam říkáme, když máte třeba schůzku s někým a říkáte ty problémy a takhle, jim se říká pediatr a takhle. No a ty můžou dát návrh na ten pobyt a pak už všechno jenom rozhodují rodiče, jestli jo nebo ne. To dítě většinou v tom nemá žádný slovo, protože jestli se chová tak, jak se chová, tak samozřejmě řekne, že tam nechce a tak. A platí to pojišťovna nebo se to hradí? Platí to rodiče, když jsem tam byl, tak to bylo 2000 na měsíc, ale nevím, jestli stražili. No a když jsi vlastně vyšel, tak co bylo potom, jak probíhal tvůj život potom a změnily se vlastně pohledy lidí na tebe, nebo bylo to vlastně všechno zase normální? No tak určitě učitelé třeba ve škole tak vnímali změny a takhle, ale přesně jak jsem odešel, tak to bylo 28. dubna 2022 a vlastně tam se mi stala jedna nepříjemná věc, že já jsem se vždycky vytahoval, že jsem si nikdy nic nezlomil a takhle. No a se ségrou jsme si hráli se psem a další den, teda 29. dubna 22, tak jsem si zlomil nohu, kterou jsem měl pak, sádru jsem měl 2 měsíce a pak ještě měsíc obvaz, takže potom ten čas potom byl prostě takhle, no, s tou zlomenou nohou. To máme spolu fotku, že jo? A Při fotce ve škole. Tak já jsem zrovna v ten moment měl zlomený zápěstí, po druhý snad, takže spolu máme i fotku. A když teda vlastně se bavíme o těch ústavech, jako celkově, tak já jsem jediný z naší skupiny, který v žádném takovémhle výchovno-psychologickém ústavu, prostě poradně, léčebně, ať už cokoliv takového, tak jsem v něm nebyl. A proto vlastně jediný inside info a jakýkoliv takovýhle informace z toho interiéru, tak mám jenom od vás. A proto bych se chtěl třeba Elice, řekneš nám něco o tom, kde jsi byla, proč a jaký to vlastně bylo? No já jsem byla vlastně v dětské psychiatrické nemocnici v Lounech a bylo to tam jako podobně zřízený, jako v té diádě, ale rozhodně tam byly nějaké jiné věci, ale to je asi jako už jasný, když to není výchovné, ale psychiatrické. No takže když bych začala od začátku, tak jsem se předávkovala, jako není podstatný čím, ale prostě jsem se předávkovala a v nemocnici jsem byla v Mostě 2 týdny, protože jsem čekala na vyšetření jako u psychiatričky, která nám ale potom v nemocnici v Lounech řekla, která je přímo vedle té psychiatrické nemocnice, tak nám řekla, že jako nemá nás objednaný, takže jsem šla přímo k paní ředitelce od té psychiatrické nemocnice a u ní jsem měla to vyšetření. Tam jsem se jako několikrát rozbrečela, ale prostě jsem jí tam všechno jako vypovídala a domluvili jsme se, že vlastně myslím, že to bylo úterý a že vlastně stejný týden jako v pátek, tak bych šla teda na ten pobyt, což průměrná doba jako pobytu je 6 týdnů. Já jsem tam teda byla 4, což jsem tam chtěla být díl, ale byla jsem jediná, kdo vlastně nechtěl domů. Všichni tam brečeli, jak chtějí domů a prostě jak se jim stýská po rodičích. A já jsem byla jediná, kdo brečel, protože jsem šla domů. Vlastně mi řekli ve čtvrtek, že půjdu v pátek domů. Takže ze dne na den jsem si musela zbalit všecko a prostě jsem se jí tam rozbrečela, že jako nechci domů, že ještě se necítím vyléčená. Ale ona prostě mi řekla, že nemůžu se tam schovávat a nemůžou mě tam držet celý můj život a že se prostě potřebuju vrátit do toho každodenního života. Takže. Tak kdybych vlastně si měla říct, že za sebe bylo to nějak víc hlídaný třeba? Byly tam kamery, nevím, jestli v diádě byly kamery, ale u nás všude byly kamery na chodbách, v pokojích. Byly tam i izolačky 2, izolační místnosti, nebo jak se tomu říká. A v těch byly 2 kamery, protože tam je to teda víc hlídaný. V té první byla jedna holčina, která měla schizofrenii a vlastně jí píchali Rivotril. Jo. A v té druhé, tak tam byly dokonce i kurty, postel s kurtama. Jestli nevíte, co jsou kurty, tak to vás tam připoutají prostě od hlavy až dolů, abyste se nemohli hejbat.
ale na ty naštěstí se nikdo nedostal za tu dobu, co jsem tam byla já. No a vlastně jako bylo to tam hlídaný dost. Ty sestřičky jako čuměly pořád na ty kamery, koukaly a tak no. Já bych se chtěl zeptat, jaký byli lidi tam, co s tebou byli, jakože ne ty vychovatele ani tak, ale ty lidi jako ty holky. Ty lidi, co tam se mnou byli, tak všechny měli různý jako problémy, s čím tam byli. Byli tam i někteří, kteří tam taky byli kvůli předávkování nebo kvůli pokusu, ale byli tam i třeba, že plánovala vraždu, nebo kvůli škole, že se bála chodit do školy, nebo že měla demenci, retardaci. A bylo tam taky hodně lidí z děcáků, jako z celé České republiky. No a vlastně tam byli fakt jako z různých důvodů, i třeba kvůli fetování a tak. Ale většina tam byla kvůli pokusech nebo kvůli přehnanému sebepoškozování, jestli se to dá takhle říct, nevím. Takže, ale ty lidi byli fakt jako fajn. Nejmladší tam byla 10 a nejstarší 17, protože to je pořád děti, že jo. Takže, tak. A kdyby si vlastně jako měla říct, že jsi tam našla nějaký kamarády, se kterými se bavíš Jo, jako teď, jo. tak se kterým třeba, nebo s jakou, kterým se prostě bavíš doteď a máte fakt to vaše přátelství hluboký? No, já se bavím vlastně s jednou holčinou, která tam byla kvůli bulimii, protože tam taky chodili lidi s poruchama příjmu potravy. Byly tam 2 anorektičky. No a ta tam byla s bulimií a vlastně ty bulimičky, nebo ty, co měly poruchu příjmu potravy, tak museli po každém jídle vlastně sedět, myslím, půl hodiny před sesternou, aby to za prvý nemohli jít vyzvracet a za druhý, no prostě, aby to nemohli jít vyzvracet. A vlastně s tou mám jako fakt nejlepší vztah, který mi vydržel doteď a jsem za to hrozně ráda. A snad se s ní jako brzo uvidím. A dostala se z té bulimie a měla vlastně i předtím i anorexii. A píše poezie, takže... A kdyby si vlastně ještě měla mluvit o těch lidech, tak byl tam někdo, s kým si vyloženě jako nesedla, koho si tam fakt jako strašně nezvládala. Jo, ale my jsme na ní všechny měli jako stejný názor. Ona tam byla vlastně, jí bylo 17 a byla tam kvůli tomu, že se hodně pořezala a pak se chtěla jako jít zabít, ale nezabila se. A vlastně s tou jsme měli problém, protože byla hrozně drzá a pořád jako si na něco stěžovala a pořád s něčím měla problém. Prostě má se s tím smířit. Aha. Jako nevím, nemusí si stěžovat, že? A byl tam i nějaký člověk, se kterým se třeba bavila, měli jste se rádi, ale teďka už ten vztah není tak jako dobrý? Ne. Buď se s nima nebavím, jako teď, protože třeba s nima nemám kontakt, že třeba nemají Instagram, ale jako jinak, že by už jsme teď měli blbý vztah, tak ne. Maximálně jedno. Tak, tak s tím se mi teď zhoršil ten vztah a doufám, že už se s ním bavit nebudu. Tak tohle z toho, teď se mi líbilo to 1-1-1, tak v téhle úplně uspěchané době, kdy nevíš, koho máš jak nazvat, tak je to taky strašně vtipný. Mně prostě, jako já nechci k tomu tématu jít, ale když jsme to, tak mi prostě přijde, že je strašně přehnaný, jak se tohle teďka řeší. On právě že to byl... je téma, který taky může ubližovat zároveň. Ale on právě byl jako v dětském oddělení, v holčičím oddělení a jako ještě pořád všichni jsme jí říkali jako ona a prostě jsme mu říkali normálním jménem, ale vlastně potom, co jsme se dostali, on šel dřív a já jsem šla později, tak potom už jako mi řekl, že prostě se cítí jinak a takže teď jsem zvyklá jako mu říkat on. Takže já bych možná teďka ukončil jakoby debatu v tomhle díle toho podcastu o těch ústavech, protože jsme tady vlastně probrali tak jako okrajově a zároveň to mělo sloužit jako seznámení s tím, kdo z nás si co prožil a s čím vlastně kde byl, co má za problémy a proč zrovna my jsme si vybrali to, aby jsme k tomuhle mluvili.
Dál určitě budou díly o sociální fobii, rozhodně i Domča bude mluvit o tom ústavu, kde byla ona, protože všichni tři tak byli v odlišném, který se zaměřoval na jiný, takže tohle bych chtěl probrat do hloubky v tom dalším, kde bychom se fakt bavili o tom celý podcast a klidně bychom probrali ještě cokoliv, co by vás zajímalo. No, takže jestli byste teda chtěli, aby jsme se o tomhle bavili víc, tak můžete napsat na Instagram do DMs, budeme dávat pozor. A snad jako doufáme, že se vám tahle první epizoda toho podcastu líbila. A můžete nám taky napsat zpětnou vazbu na Instagram. Zůstaneme aktivní zatím na storíčkách, dokud si zase všichni spolu nesedneme a nepořešíme ten podcast další díl. A to je za mě všechno. Takže já bych řekl čau, mějte se hezky a stay tuned. Čau.